Riku Immonen. Meidellä aikaa tehdä juttuja, joita toista ei oo tekemään laikaan. Puolet räppäreistä tajuu rimaamisen mitään ennen mikin päästä, mistä pitäis kirjallisesti pitää. Vaikka kuinka korta teni, ettei te kiisaa. Mä kuusaa starissa hissukseen vetelen shishaa. Ne on trendejä, mitä mä luon, ja mitkään säännöt ei pysty pitämään mua. Älä kysele nimeä, tsekkosta ei parhaan päivän näskään kykene nimeä. Mun itestes viittää olevansa stadin kovin. Mä kielasin rokkaan ensi vuonna stadionin. Ota mallia, kun mä, ota mallia. Kamu muka. Luukuta. Kamu muka. Jos et mun tyyli tajuu, se minä ei sulla ei ole tyyli tajuu. Ja supersämpude Daniel Ladda. Centimetrů 80 kg. Turku Thai Boxing Club má na svém kontě 46 zápasů, jsou 37 vítězství, 5 KO, 4 remízy a 5 porážek. Dvojnásobný amatérský mistr světa v Muay Thai a také dvojnásobný nejlepší boxer mistrovství světa. Šampion Kings Cupu a také mistr světa nejcennější organizace na světě WMC. Za Finsko v modrém rohu Riku. Let, 176 cm, 80,5 kg. Hanumančin Praha pod trenérem Petrem Macháčkem a Zoranem Pešičem nastupuje ke svému prvnímu zápasu. V červeném rohu za Českou republiku Daniel
Thank you.
to utkání vítězí borec z modrého rohu, Riku Ivonen! Nicméně váš potles si zaslouží Daniel Landa, protože tohle byla válka. Riku, I think that you was really trying to put it out. Is it okay? Yeah, it was. I was thinking that this is much easier, but maybe I'm not fighting in 15 years, so I forget something. But what do you think about Dan? He was punching you in the face with his hands. Yeah, he hurt me in one left hook in the first round, just a little bit. But after that, I was respecting his punches and avoided them more. Tak Riku Ivonen říkal, že skutečně zkoušel Dana vypnout a že teda 15 let nezápasil, možná něco zapomněl, ale že má obrovský respekt před tím, co Dana předvedl a že ho jedním hákem v prvním kole trefil. Dane, bylo to lepší nebo horší, než jsi dokázal představit? No, já jsem si to moc představit nedokázal. A bylo to úplně skvělý, Riku, ty úžasný sympaťák. A bylo mi obrovskou ctí splnit tady svůj cíl, Runurus, vstoupit mezi bojovníky aspoň na těch pár měsíců a završit to ringem s takovým střelcem, jako je Riku Ivonen. Moc mu děkuju taky vám. Tohle je takový můj soukromý vzkaz Čechům, Evropě, když takhle bojuje hudebníček, tak jak potom by makali fajtři, že jo? Takže Češi nejsou žádný Švejci. Klobouk. A ještě, samozřejmě, to je moc důležitá věc. Chci poděkovat Petrovi Macháčkovi, Pešovi Zoranovi, Danu Hejretovi, a celý naší partě, Hanuman Jim Praha a všem lidem, kteří mě podporovali, prostě všem blízkým. Moc vám děkuju, že jsem si tohleto směl. Užijte mi velkou ctí. Díky.